Okay. Díky Websterovi za nominaci. Tohle je challenge 2020. Čeku, unbeatable record, zdraví ti loud. Kdo by to řekl, co přijde k nám do Čech, že by očista lidstva nebo vyjebanej fake. Hlavně ať nespadne ekonomika, ty nebo celý Česko. Víš to, Babišovo hnízdo. My všichni si nakonec poradili sami. Jediný rožky, co byli ve vládě, si vzali. Čemu jsou keše, ty daně, co platíš, když v nouzovém stavu tu důvěru ztratíš. Díky vám, co u strojů dali se k žití, my nedali se zastražit a mohli jsme žít. V roce 2020, vole, žádný akce, tohle je akcelerace na naše reakce. A ty kámo, pojď s náma, bav se, další nominace je na čase. Další jezdec z Nymburka, Dělovre, ukaž se, máme to kousek, pak kámo, zastav se. Mateus, bratu z bratu, dej další kus. Pro dnešek konec, já dávám salut. Jo, tohle byli Bars, takže já tady nominuju Mateuse Bratuse, Delovra a Unbeatable Label. Vyberte si sami, kdo z toho ujme. Yeah, the challenge, piče.